krásným kamarádi. Dneska jsem se rozhodl, že udělám věc, kterou jsem neudělal už hodně dlouho. Nevím, nejsem schopen odhadovat, jak dlouho. A věc se má tak, že jsem si dneska odpočinul. A odpočinul jsem si takovým způsobem, že jsem stával docela brzo, by se dalo říct. A jelikož venku bylo úplně neskutečně odporný celý den, tak jsem se rozhodl, že udělám jednu takovou prostou věc. Nebudu dělat nic. Nebudu dělat dneska vůbec, ale vůbec nic. A reálně takovejhle den. Ty vado, jestli jsem ho měl tak jako jednou za poslední dva roky. Maximálně. A částečně je to hrozně jako fajn. A na druhou stranu je to hrozně... Jak to říct? Možná nezvyk nebo tak, protože já mám pořád potřebu něco dělat. A prostě dneska sedím. Čtu si, přemýšlím. Nedělám nic. A je to na jednu stranu hrozně fajn. A na druhou stranu mám jako pocit, že prostě mi všechno utíká, nestíhám nic, ne. Takový zvláštní pocit a potřebuji se prostě naučit zase poslední dobou zpomalit v klidu. To je takový zenový díl, bychom to mohli říct. A nejlepší na tom je, že jak jsem tak jako celý den nic nedělal, tak jsem si pak říkal, OK, tak si třeba na chvilku lehnu, a jsem si sednu tady vedle topení, jsem si začal číst, přemýšlel jsem o něčem a najednou buf, opět suše. A ono bylo normálně zase tyho večer, kampe, aha. Schválně mě řekněte, jestli jako jste ten typ člověka, který je schopen prostě den vypnout a fakt nic nedělat. Asi mám reálně asi fyzický problém, jako fakt bych něco šel dělat. Ale to, co udělám, je to, že si dám něco k jídlu a půjdu spát. A otázka proč, protože se pokusím stát potom ráno. Všechno je to zase plán, no, ale tak jako... Čas je prostě hrozný, já chci být vzhůru přes den. Takže tak. No přemýšlím, jestli vám ještě něco řeknu, anebo ne. A to z jednoho jediného prostě jdu, protože se chci slehnout, ty normálně. A já ještě si něco řeknu, já si dát uhřát jídlo. Když tak jsem poslední zbytky jídla, bych nikam nemusel, ty jo. A nikam nepůjdu, fakt ne, hele, mám to jak třeba fousy. Je to úplně jedno, jsem prostě doma, je mi krásně. Já mě vidí pár lidí na videu, ale je mi to asi tak nějak jedno. Určitě nezapomínejte odpočívat. Protože podle mě odpočívat je takový nový trend. Takový ten aktivní odpočinek. To lidi říkají, ne, že se jdu třeba zaběhat, jdou jezdit na kole, jdou něco dělat a to je aktivní odpočinek. Jenomže za prvé se mi rozhodl třeba kamera. Jenže aktivní odpočinek má jednu obrovskou nevýhodu. Si u něj neodpočinete. Maximálně jako odpočinete si trošičku třeba myšlenkově. Ale odpočinek je komplexní věc. Potřebujete si odpočinout fyzicky, psychicky a všechno tak nějak jako dohromady. Když budete dělat jenom část, tak to úplně nebude fungovat tak, jak by mělo. A ten income z toho nebude takový, jaký by měl být. A pokud s tím máte problém, já mám taky. Mám pak jako velký problém aktivně odpočívat. A to z toho důvodu, že prostě co, chci něco dělat, nechci ztrácet čas. Prostě třeba 4 hodiny nedělat nic je pro mě něco, co je prostě úplně jako sci-fi. A potřebuji se to naučit, protože prostě poslední dobou... potřebuji se naučit právě jako rychle regenerovat, ale opravdu jako kvalitně. A prostě bez odpočívání to nepůjde. Schválně napište, kdo z vás se snažíte jako odpočívat jenom aktivně a kdo i pasivně dolů. Tak, tímhletím dnešní vlog ukončíme. Jsem říkal, nezapomeňte odpočívat, regenerace, taková ta opravdu pravá regenerace, kdy prostě sedíte, odpočíváte, maximálně přemýšlíte, čtete si, nebo já nevím, děláte nějaké takovéhle věci, u kterých fakt se neníčíte nijak, žádným způsobem, tak je hrozně důležitá.
Ale je asi 1 hodina a jsem stával v 11. Jako po druhý odpoledne 11, takže před 2 hodinama. Takže půjdu si asi pomaličku pustit nějaký díl seriálu, půjdu spát. Díl se stříhám až ráno. Vlastně dneska jsem úplně brutálním způsobem vypnul. Jestli vy máte čas, připadáte si unavený a tyhle ty věci kolem, tak si prostě odpočiňte. Je to naprosto skvělý. Funguje to jako kouzlo. Možná si dáte třeba i nějaký myšlenky. Jakože do pořádku, nebo se třídíte tak, jak byste chtěli. Ale jak vidíte, jsem docela odpočatej. Vy se mějte krásně. Mějte se zítra. Čus.